Oleg Žnarok. Jdeme výkonnostně nahoru, hlavně pro nás turnaj v Minsku. Hietanen. Přerušená hra, protože tam se těžce zvedá z ledu hodně naražený Jormaka. A usevolá na střídačku pro... Nemůže dýchat, to vypadá. Pro lékaře, ten tam běží. Sledujme ten zákrok, Jormaka má puk na holi. A teď ho srazil. Hodně tvrdě. Tak já jsem zvědavý, jestli tam nebyl loket. No, to šlo na hlavu asi. To byl úder na hlavu jednoznačně. Loket se tam pohnul. Ramenem to nebylo. Podívejte se, jak se Šipačovovi zvedla ruka. Tak ještě jednou. Já myslím, že ten dneska skončil. Ten vůbec nevěděl, kde se vzal.